Takže fí, mé jméno je Dixie a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se budeme bavit o páru vrahu, takže si myslím, že pro mladší kategorii to úplně nebude vhodný, takže pokud jste mladší 13 nebo mladší 15 let, tak moc tohle video nedoporučuju, protože jsou tady jakýsi nepříjemný skutečnosti a nevím, jestli by bylo vhodné, nebo určitě by nebylo vhodné, abyste na to koukali. Takže na začátek říkám tohleto opatření, tak se podle toho nějak zařiďte. Je to na vás. Nicméně, tento pár se přezdívá vrahové z močálu, což je označení pro sériových vrahů z Británie. Společně tento pár v 60. letech zavraždil minimálně 5 dětí a jejich těla ukrývali v mělkých hrobech u močálu Saddleworth. Muž se jmenuje Ian Brady, který se narodil 2. ledna roku 1938. Jeho matka kvůli finančním problémům ho musela předat do náhradní rodiny. Ačkoliv byl velmi nadaným studentem, už v pubertě měl jakýsi problémy a už kolikrát se v mladém věku objevil před soudem. Mimo jiné proto, že svoji bývalou přítelkyni ohrožoval vystřelovacím nožem. Po dalších problémech se zákonem se konečně usadil v Manchesteru a tam si našel práci. Ve volném čase rád četl a především knihy o nacismu. Žena z tohoto páru se jmenuje Mary Hindleyová, která se narodila 27. července roku 1942. Její rodina se také potýkala s finančními problémy, které vyvrcholily po narození druhé dcery. Mary tak musela bydlet u babičky a roku 1957 za ní přišel její blízký kamarád Michael, který ji přizval, ať jde s přáteli a ostatními se koupat do místní nádrže. Nicméně ona odmítla a věnovala se vlastním věcem. Ten den se Michael v té nádrži utopil a jako dobrá plavkyně se domnívala, že kdyby tam byla, tak by ho mohla zachránit. Od té chvíle se uzavřela a začala se zajímat o náboženství, konkrétně o katolické, takže se stala katoličkou. V 17 letech se zasnoubila, ale z její svatby zešlo. A o rok později se v zaměstnání seznámila s Bradym. Velmi na ní zapůsobil z toho důvodu, že působil inteligentně a udělal na ní prostě dojem. Načež nastala chvíle, kde se to začalo trošku zvrhávat a Brady zasvětil do své fascinace nacismem a ta si kvůli němu a kvůli tomu obarvila své vlasy na blond podle árijské rasy. Společně se dále zajímali o pornografii, sadismus, kriminalistiku, zbraně. Jejich zájmy je postupně izolovaly od ostatních lidí. V roce 1963 začal Brady mluvit o dokonalé vraždě, kterou sám vymyslel, a svými způsoby často oslovovali děti, jestli by jim s něčím nepomohli. A jako jejich první oběť byla Pauline Radov, které v té době bylo 16 let. Mary oslovila s tím, že ztratila drahou rukavici v močálech a jestli by jí s tím nemohla pomoct ji najít. Nicméně Pauline poslechla a šla jí pomoct. Poté se k ním přidal Brady a šel tam s něma. Když přišli do močálu, Brady si ji odtáhl bokem. Když se po chvíli vrátil sám, poprosil Mary o pomoc odstraněním těla. Dovedl ji k Pauline, která byla podřezaná a jevila známky sexuálního napadení. Historku s rukavicí použila i podruhé při únosu Johna Kilbrida, kterému bylo 12 let. K vraždě došlo 23. listopadu. Zatímco Mary čekala u auta, Brady Johna sexuálně napadl a poté se ho neúspěšně pokusil podříznout. A ke konci, když se mu to nakonec nepovedlo, tak ho uškrtil. 16. června roku 1964 oslovili 12-letého Kata Beneta, že potřebují pomoc s nakládáním krabic do dodávky, načež on poslechl a šel jim pomoct. Místo toho ho odvezli na stejné místo jako předešlé oběti, načež k
do močálu. Tam ho Brady opět sexuálně napadl, uškrtil a oběť zakopali opět lopatou do močálu. 26. prosince roku 1964 se Mary a Brady vydali do zábavného parku, kde si chtěli vyhlédnout nějaké osamělé dítě. Když si všimli Leslie N. Downeyové, upustili před ní úmyslně tašku s nákupem a požádali ji, jestli by jim nepomohla odvést věci domů. Podotýkám, v té holčičce bylo 10 let. Doma ji donutili se svléknout a pozovat pro fotografie. A poté ji svázali, znásilnili a uškrtili. Druhý den ji odvezli a zakopali mezi ostatní do močálu. Jejich zločiny vyšly najevo roku 1965, kdy Brady pozval svého bratra, aby mu pomohl. Načež jeho bratr chodil s Mary sestrou. Pak se to tady prolíná a má to jistou návaznost, a abyste to pochopili. Společně plánovali přepadnutí banky či přepadnutí nějakého bohatého podniku. Mary se jejich vztah nelíbil a proto začala trávit více času s její sestrou, Smithovou manželkou Maureen. 6. října Brady Mary požádal, aby přizvala jeho bratra domů, že potřebuje s něčím pomoct. Brady mu slíbil několik malých lahviček alkoholu, které mu předal v kuchyni a vybídl ho, aby tam chvilku počkal, než přinese zbytek z obývacího pokoje. Smith za chvilku uslyšel křik z obývacího pokoje a Bradyho volání o pomoc. Když přišel do obyváku, viděl, jak Brady sekerou mlátí do hlavy Edwarda Evense, kterému bylo 17 let. A poté ho uškrtil kabelem. Při útoku si Brady poranil kotník a žádal Smise, aby mu pomohl s odložením těla. Nicméně mu pomohl, pomohl mu i utřít krev a všechno, ale rozhodně mu to nebylo nějak příjemné. A Smith Brady mu slíbil, že se druhý den vrátí pro to tělo, aby ho společně ukryli. Nicméně odjel domů, vzbudil Maureen a všechno jí řekl. Ozbrojení šroubovákem a nožem se vydali k telefonní budce a všechno to nahlásili policii. Brady byl druhý den zadržen přímo ve svém domě, kde bylo v zamčené místnosti objeveno Evansovo tělo. Mary byla zatčena o 4 dny později, takže měla spoustu času na to ukryt důkazy a poté oba tvrdili, že k Evansově smrti došlo čistě náhodou v potyčce, která se jim vymkla z rukou. Načež oba dva byli odsouzení k doživotnímu trestu a jelikož rok předtím se zakázal trest smrti, tak ve vězení byli, dokud neumřeli. Načež po několika letech se zjistilo, že mohli za všechny vraždy těch dětí, ale dlouho se to nevědělo, dlouho se pátralo, hledaly se těla a furt to zapírali. Chodila samozřejmě za nima policie do vězení a zapírali, že to neudělali oni, že to prostě nebyli oni. Nicméně po x letech se k tomu přiznali, protože už to stejně nemělo smysl, a Mary ve vězení zemřela roku 2003 a Brady zemřel roku 2017. A já doufám, že se vám video líbilo. Bylo dost jiné, než jsem na tomhle kanále točila, a já doufám, že vám to nepřišlo nějak hodně tvrdý, když je to dost nepříjemné rozhodně. I když jsem to četla, tak to nebylo nic příjemného, zvlášť když to jsou děti. Nicméně, tohle už bude konec videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, napište mi nějaký komentář k tomu. Rozhodně, pokud se chcete přidat do skupiny lidí, kteří ovládají telekinezi, vidí do budoucnosti nebo astrálně cestují, napište mi na Instagram, tady ho máte, do directu, já vás přidám, pokud máte teda s tím nějaké zkušenosti nebo něco ovládáte, popřípadě pokud byste chtěli i nějak pomoct, že s tím chcete začít, rozhodně mi tam napište. A já se s váma loučím, mějte se hezky, doufejme, že se korona co nejdřív vyřeší, že za chvilku všechno bude tak, jak má být, protože začíná to být delší a delší. A to bude všechno, mějte hezký den, já se s váma loučím, čau.